první pád, a jak by to mohlo znít, to je naše Regina, pohoda s ní začíná. Druhý pád, týká se to Reginy, baví nás tu hodiny. Třetí pád, přeji dobré Regině, jen to dobré neříkám, to povinně. Čtvrtý pád, kdo sleduje Reginu, nemá ani angínu. Pátý pád, voláme Regino, Regino. Šestý pád, o Regině všichni víme, že je bezva vypovíme. A poslední, sedmý pád, s Reginou se dále bavme, pesimismu se jen zbavme. Vážení televizní diváci, zvu vás k pokračování, relaxujte s námi. A nožičky natahujeme do prostoru a malinko pomalinku je pokládáme. To je něco, viď? Výborně. A teď, ano, vidíš. A vidíš, ale vidíš, stačí. Nepomoct. To stačí dvakrát. Ale podstatný je, abychom si trošičku zpevnili, protože hele, já byť pupkatej, tak jako něco, ten sval tam nějaký je, protože právě dělám tyhle ty cviky, protože bych se vůbec nehnul, že jo. To prostě musí být, to tělo musí, má mnoho desítek svalů, tak se musí každý alespoň na chviličku zapnout. No a já, starý pán, hodně při těle, zvládnu taky. Takže se mnou někdy příště v Relaxujte s námi, zase nashledanou. Který herec stvárnil postavu pana Majera v legendárním pohádkovém... No tak, to už bylo bez možnosti... No, že jste řekla Arabela. Tak no výborně, výborně. No tak výborně, tak tady máte od nás taštičku s naším logem. Užijte si to. Hurá! V barevných sluníčkách je veselo! Hurá! Těšíme se! Má paní Dana. Vyčím. Ale víte o nějakém kompromisu, který musel dělat váš manžel? No vím. Já jsem byla jeho třetí žena, on můj první manžel. Z čehož logicky vyplývá. To je pravda. On já vám řeknu jenom lásku. Perličku nakonec, když jsme se brali, tak manželovi bylo 54. Starší kluk se narodil, když mu bylo 55 a to se strašně bál, jo. Říkal, Ježíš Maria, kdyby se mnou něco stalo, co tady budeš sama dělat s tím dítětem, jo. A za 10 let na to jsem na dovolený přišla do jiného stavu a to už se vůbec nebál, jo. Takže 65 se narodil ten mladší a těšili jsme se všichni výbornému zdraví. Tak popelčiny v dolečky, no zatím to vypadá úžasně. Necháme ho, necháme ten olej trošičku rozhřát. Takže a bez vás. Dobrovolník si je může osmažit pak už sám samozřejmě. Jo, tako, třeba takže, když přijde pozdě k večeři, víš? Takže má šanci, ale ano. Sám si osmažit. Ano, ano. No to je úžasné. V dolečky. Mhm. No, vypadá to skvěle teda. No, to jsem tak, sama zvědavá. No jo. Tak, no vypadá to skvěle. Pravda, uvidíme, jak se nám tak, takže to... já tě tady podržím kalíř, můžeme přeložit. Jep. Aha, já totiž opatrně pořád kvůli té pánvičce, víš, ale ten je hezký. No, tak. Takže držím kalíř. Ano, výborně. No, to vypadá takhle. Úžasně. Tak vidíš, máme hotovo. No, vypadá to úžasně. A můžeš ochutnávat. No, už se na to vrhnu, protože tady nemůžu odolat. Teda ale víš, co ty jsi říkala? Skvěle a je to zdravý. Je no právě, ty jsi říkala o tom, že třeba ta petrželka, co všechno obsahuje. Vole, prostě mrkev je mrkev a jde s ní dělat úplně všechno ano. To, co poslouchala z těch dortů, jsem úplně, no už se těším. Tak. Ať je to hezký. Ano, ano. Tak. A opět dáme, opět dáme tento zázrak do mikrovlnné trouby zapéct. A teď si nakrájíme chleba. Budu ti dávat krajíčky. Dobře, dáme teda tu ten asi. Budeš odebírat krajíčky, jo? Ano, budu. Ale špičku ne. Špičku ne. Špičku ne.
teď to namažeme. Uh-huh. Elegantně. Jako vždy elegantně. Já nevím, jestli diváci třeba vůbec nepotřebují ty afrodiziakální, afrodiziakální suroviny, protože přeci jenom to ne každý potřebuje tohleto. Ne každý, ale podle dopisu to hodně diváků vítá. Tak. Takže to vypadá hezoučky. Ještě to není, ještě tam musíme dát ten olivový olej. Jo, ty olivy se tam smějou, tak. Tak, olíček. No. Zamícháme. Ježiš, to je dobrý. Velmi dobré, ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Agentura Mazanec se ptala, Mazec. Já mám jaký zasraný brejle, no. No. Tak to se šprdeli, pardon. Paní Bubu, no. Co říkáte tomu, že supermarket v těžké... A hovno, jsme tam kde vždycky. No. Jste se neposrala. Paní Bubu, pokud si dobře vzpomínám, po listopadu nám politici stvrd... Já se na ní můžu taky klidně vysrat na celý politiky. Pokud cestujete do obce Kouřim, neuvádějte tento název na cedulích, kterými máváte na řidiče. Mohli by se domnívat, že nestopujete, ale nabízíte službu. Občanů se domnívá, že i mezi policisty se najdou inteligenti. Například komisař Rex. No, lidi, já jsem si taky koupila letos živý stromek, dokonce ve slevě, jo? Oni měli stromky ve slevě? No. Kdy? 28. prosince. Já mám na toaletě cedulku používat jenom za jízdy. Já ti řeknu, já než ten vagon roztlačím, vždycky se podělám. Už ho vidíte, jo? Jestli pak má hněný kaloty. No, dobře, no. Žán má citron zobáček, Žán povídá, ne, nemá. A jak to je blbý, to jsem si do citronu vymačkal kanárka. Váš Miloš Popelníček zvaný Zeman. Bubu, halo. Já jsem z toho maňas. No to vidím. No. A co to máme ještě za téma? Takový problém, bílý ponožky. Já ještě, že tě mám, Dáša. No to je pravda. To je nevděčný. Víš co, nevděčný. Už je jich mnoho, který zboží jsem... Zboží nevděčný. Já myslela, že to je ta ponožka tím pádem vyřazená. No tak já, když jsem slyšela tuhle radu, tak jsem zaplesala úplně, protože mi to přišlo roz... Prosím, mě to přišlo. Ať si můžeme zaplesat my všichni. Mně to přišlo hrozně vtipný a nápaditý, že je úplně jednoduchá, stačí věc na odstranění zašedlý barvy z bílý ponožky. No co? Přes noc namočit do vody vlažný s kypřícím práškem do pečiva. Slyšela jsem to poprvé v životě, ale je to úžasný. No teda já jsem tak překvapená, že si to možná budu i pamatovat. Protože...
Protože černá barva je potom, když je unavená, se, no, tak je hezká. Taková jako nepěkná. To je stejně jako když je unavená bílá, tak je taky taková. Ono vůbec je unavený. Potřebuje občerstvit, ale čím občerstvit třeba to prádýlko. Moje babička dávala, když prala černé věci, tak dávala při každém praní 2 deci octa. A jsme u octa. Zase ocet. Podívej, no. Dášo, ty můžeš o tom mluvit, protože Dáša kouří. Žalovníčku. No, co bych to neřekla? Když tě to mám jako experta. Ano. No. Takže taková vychytávka. Do vany se natočí vařící horká voda. Ten kabát se tam šoupne, jo? Ano, taky jedna možnost. Taky jedna z možností. A do té vody se vyleje hrnek octa. Obyčejný ocet? Obyčejný ocet. 8% ocet. Nad to se zavěsí zakouřené ošacení. Zavřeme, nevětráme, nevcházíme hodinu. A ta octová lázeň, ty výpary, spolehlivě, ale spolehlivě opravdu ten kouřovej odér z toho vyčistí. Ten cigaretový tak to bych do zápach. Octa neřekla. No. Co s tím? Co s tím? Takový oblečení, který je tím potem, což není se za co stydět, to je prostě tak. No, pes vyplázne jazyk a vyřídí si to takhle, že jo? A my neplazíme jazyk, ale máme třeba skvrny pod paží. To stačí úplně obyčejná octová voda nebo citronová voda. Zase ten vlažná. Dášo, ty jsi udělaná na ocet. Já jsem udělaná na ocet. Jak už název napovídá, tajemno to je něco, co je mezi nebem a zemí. A týká se to lidí, kteří mají určité vlastnosti, které my ostatní nemáme. Máme zvýšenou intuici, máme zvýšené vnímání, zvýšenou empatii a proto se já dokážu napojit na klienta, který mi volá. Narozená, já vím, že to je mládě 16.1.2001 a stěžuje si na záda. Podíváme se na to. Ono to je trošku vývojem, ono to je sice mládě, ale už tak v takové té pubertární rovině, malinko. Tam no, je to... samozřejmě. No. A chce si nechat zmenšit prsa, už teď. Jejda, tak se na to podíváme. Že prý je to kvůli tomu. To je pravda, teď jsem to chtěl říci, že vám do toho skáču. Ty prsa, díky tomu vývoji, ty záda zatěžují. No. Ahoj Jarko, jak se máš? Ale, ani se neptej. Blbě. Poslala jsem manžela pro brambory a přijelo auto. No to je strašný. Co teď budeš dělat? Já nevím, asi rejži. Musím udělat kabát. Kabát dělám. Z dětské plasteliny. Všechny barvy uhnětu dohromady do jedné koule a z té pak dělám kabát. Haló? Praktického dědeka, máte před sebou nesmírnou budoucnost a budete pro filmové amatéry moc znamenat. A byl to Jirka Renc, který mi potom pomáhal se zvukem, stejně tak Honza Hrdička, měl se šťastnou konstelací hvězd, těmito a mnoha dalšími kamarády. Vždycky jsme to navíc upozvali při společenských událostech klubu, při šeliatých večírcích a mikulářských a maškarních bálech, to bylo pouto, které nemá období. Už jsem pracoval se scénářem s jasnou představou, co chci natočit. Naštěstí jsem si založil vždy takový notel, do kterého jsem si zapsal všechny filmy, které jsem kdy udělal. Haló?